Nazdar. Doufám, že teďka bude všechno v pohodě. I se zvukem, se vším. Protože jsem si na to ku podivu vzpomněl a nastavil jsem to. Takže, co teďka já budu dělat? Já se půjdu pohřbít zaživa tak daleko, jo. No si jo, no. Co mi zbývá? Tak, tady ten nový žár. To bude asi nějaký auto. Mám to střihnout, jako když jedu okolo. Dobře, zkusím to. To mě stejně odveze úplně někam zase jinam. A pak když tak přijedu taxíkem a bude klid. I tam bych mohl jet taxíkem. To by tady nějaký musel být, ale. Není tady polda, vypadá, že ne, takže tohle mi dej. Jak tamhle si můžu vzít vlastní auto, ale to je 5 metrů daleko, tam nepůjdu. Ale taxík. Ten tady ale nebyl. Zaručeně, že ne. Takže jsem vlastně nic neukradl, že jo. Se dá říct. Jsem to skoro hned vrátil. Tak, jsem tam. A je to. Pustně ven. To ještě daleko, asi ti to ještě ukradnu. Ne, já nechci najmout. Doufám, že mi to nebude účtovat. No proto. Tak, tohle jsem chtěl. To vohnu přes ručku, což je sice normálně nesmysl, ale tady to funguje efektivně. A efektně. Čímž myslím teda následující věc. Ručka je na zadní kola většinou. Vždycky ne. Měl jsem auto, který mělo ručku na přední kola. A když já teda držím ručku, zatočím a dám plyn, tak on si přiběh a chce mi to ukrát zpátky. Co děláš? No to je zákazník, aha. Nic. Takže ručka, protože já se pryč blbec. Ručka, zatočím a dám plyn. Tak úplně nesmysl, dělá to teď nesmysl. Hrabou zadní kola, které jsou zabržděný a neměly by se vůbec točit. Ale dá se to pěkně využívat, je to parádní věc. Když potřebuji rychle na místě otočit. Tak co se tady děje? Dostaň se někam dřív, než rozlišení 18K. To je nějak moc blízko, tam to asi teprve začne. No ježiš. No ještě to na čas nemám. No uvidíme, co to bude. Mě jenom zajímá, no není to na čas až teď. Jestli za to dostanu auto. Protože zkušenosti nepotřebuji. Už mám na maximum. No, něco se bude dít. Už je EMP, jo. Co to je? Kolečko? To nic nedělá. Podržení Q. Asi musím být blíž. Eliminujte hlídač. Moment, nemám čas eliminovat. Jak je mám eliminovat, já nemám zbraň. Moment, není to bourací auto. Zkouším ničky. To nemůžu dohnat, no je to ono. Do něj stačí hodit turbo. Mě odebřou dveře a jsou vyřízený. Zase proti mně hraje sloup. Tupče, leze ze špatného okna. Jsem ho podebral trošku. Tak, jsem eliminoval. Jsou tam nový. Buď se tam budou objevovat furt, anebo je tam poslední teďka. Tohle evidentně nedohoním. Já ne, já budu muset počkat na toho, který ho musím eliminovat. Tak dělej, jeď, proboha. Ten blbec nejede. Co tam někde zase, k Ježíši Kriste? Co to je? Hele, on zpomalil.
Já teďka ani nemám tu volbu, abych nabíjel. No, když o tohle odjedu, tak ho tady aspoň zablokuju. Doufám, že přijede ten červený. Ne, nepřijede. No, takže když já pojedu za tím červeným, tak mi to napíše, že tenhle mi ujíždí, že jo, a ujede mi a konec. Mám pravdu. Mám. Tak já nevím, co to je tady to za vola, který se někde zasekne, má mě pronásledovat, ani to není schopný dělat. Tady ten, on tady stojí úplně čistě, no. Hele. On jel ke mně, ten je blbej. U mě to kvěčko nic nedělá. Mačkám jasně kvě. Dobře, třeba musím být zase u něj, aby se něco stalo. Takže já pojedu až k němu. Celou dobu ujíždí tak úplně šíleně. Jak to, že ty tu tam zase není? Chápe to někdo? To je nesmrtelné, můžu do ní bourat akci. No jo, kvěčko tam není prostě. Ale že by to šlo nabíjet jenom někde. No tak já nevím, no. Tak tady ještě chvíli pojedu a pak se na to vykašlu. Střílet nemůžu dělat nic, jenom jet za ním a bourat. Kvěčko nic nedělá, mohl bych ještě vyskočit Ečkem. To by moc nechce. No tak já můžu ho nechat trochu odjet, pak ho zase dohonit možná, až mi to napíše, že ho ztrácím. No tak dělej. Jak musí být daleko, abych ho ztrácel. To je nějaký buglí. Hele. Teď se ho budu snažit dojet. Mělo by se mi pak ukázat to koječko, který ale stejně nepůjde použít. No, teďka už mi zmizel ten odpočítávák, takže už bych tam měl mít to koječko, který tam nemám. Takže nevím. Jsem byl za rohem a píše mi to, abych ho nestratil. Nebo jestli ho mám někam sledovat. Jo, hele. No, ono se mi to nabije, sice to je hezký. To mám nabitý. Aha. Porazte všechny nepřátelé. Vás zajedu, stej s váma, nebudu pádat. Vytupci. Jestli to přežiju? Už ne. Tak jsem si jenom nevšiml, že se to nabíjí, no jo, no, tak to bylo takový nenápadný. Ještě se to potřebovalo držet dlouho, aby to potom začalo modře blikat. Straťte se policii s tímhle autem, tak sledujte. Ty půjdeš pryč? Ne, nepověs si to za nic. Ty půjdeš pryč, tak. Ty taky si skončil. Ty si skončil. Ježišmarja, ono to nebude tak jednoduchý. U nich je tady totiž tolik, že nestíháme zabíjet. No, já vám to řeknu asi takhle. Já nebudu nikam utíkat. Potřebuji se jenom trošku rozjet, použít na vás turbo. Tam to boukne. Sakra, ono to asi nepůjde tady v té uličce, já budu muset vymyslet nějakou novou taktiku. Hodím černou zlatou, nevím za co, ale každopádně já teďka nejsem připojený na internet, takže je to tak trošku na prd. Já jsem málo rozjetej to. Když on vyleze, až tě mě zabásne, ne, radši pryč. Konečně jsem v nějakým normálním prostředí, kde se dá i někam zahnout. A proto pojedu rovně.
To jsem zlikvidoval. Tohle zlikviduju teď. Stačí se ho dotknout tady s tím autem. Mám speciální vlastnost. Jau. A to zalomím někam tady do toho. Že tady nic není, tady nějaké parkoviště. Ale nějaký skok. Nebude mě to stát život? Nebude. Právě naopak. Polnové. Ježiš. Dobrý. Ještě, že jsou tak tupí, že mě nepoznali. Bo jen tak tak. Hledají a nevidějí koho. Takže do garáže. Jak je to daleko? 200 metrů, to je v pohodě. Se jdu nějak úplně opačně. Tak a pak hned jdu na misi. Tak do garáže. Oni mi to seberou, to auto, já ho chci. Neseberou, mají štěstí. No. Dostal jsem EMP. Dostal jsem auto, který má EMP. To je zajímavé. Můžu to použít teď. Můžu. Když to použiju na taxík. Tak nevím, protože tam nikdo nebyl. Ale nemůžu zatáčet, že jo? Nebo co to tam psalo? Můžu? Akorát blbě se mi to tady řídí, že musím držet koje. Hele. Už nepojedeš, viď? To musím zkusit za někým. Třeba za autobusem, to nebude nápad. Oni... No jo, to je zajímavá věc. Tak, no nevím, co to teda udělá s misema, když budu muset někoho dohnat nebo něco s ním udělat, já mu to takhle vypnu. Uvidíme. No, já tam musím zajet. To je mu zkratkou, kterou se to určitě vzít nedá, proto mi to tam neukazuje. Já tomu nevěřím a pak to takhle dopadne. Počkat. Tempomat. Aha, zajímavá věc. To by se mi hodilo na ten rekord. Tak já to ještě zkusím. Další mise. Sice přijdu o tohle auto. Asi. Nepřijdu. Do auta jsme vám zadali naši polohu. Vaše přítomnost je nutná. Přijďte sem. Jeďte na tajemné místo. Který ani není moc daleko. Tak. Neměl jsem to vzít horem. No jinak, už předtím jsem snížil kvalitu, nevím, jestli jsem to říkal. Myslím, že jo. Ale teď jsem se díval na to video, který jsem nahrál v nižší kvalitě. Takže 3/4 hodiny má asi 6 giga. A je to parádní kvalita. Vůbec tam nejsou vidět žádný kazy. Takže akorát, že potom, když to odešlu na ten YouTube, tak to schníje. No. Vše blbý. Ono bych chtělo, aby se to nahrálo na YouTube, aby on to nepřepočítával. Jenže zatím jsem nepřišel na to, jestli to vůbec jde. Co to dělá? Já to neřídím. The car is driving itself, Wei. It's programmed to get you to your destination safely. Why did it kick in now? It's programmed to identify incoming threats and take over driving duty so you're free to defend yourself. Free to... I've armed the guns remotely. They're ready to fire. Oh! Já mám kulomety. Mhaha, to bude sranda. Vystřelíte z věží. Vlastně, no, ty to vím. Rotačák, jo. Ten zvuk se mi moc nezdá. Ale dobře. Teď vás tady rozkrájím. Co je? Je rušný náboj nebo co? Co jsem prostřel dvě kola jedno ve vzduchu. Sakra, vás tam je. Hoří. Nenechte auto moc poničit.
No, ono mi to asi sebere vždycky, když je vyřídím, tak mi to sebere střílení. To je pěkný. To byla ostrostřelba tohleto. To teda jo. Zůstaň v klidu. Já jsem v absolutním klidu, jestli to patřilo mně. Ne, to jsem říkal já. A nevím komu teda. No, jsem neviděl, jak vybouchnu. Jsou držkopády. No, jako... Trošku se mi to ničí. Ale nemají šanci ke mně přijet, jak při určitý výhled to mele. To melu teda já. Tak bouchejte, tak se mi to líbí. Je to ono. Tady máte jako nic účinnějšího než nějaký lamy na motorka. Šmarja, ale s plnýma nádržema, kouka. Nic nevidím, proboha. Tam padaj. Chudák, zastávka toto odnesla. Tentokrát jsem sejmul jenom řidiče. Zase. Hej. Jo, já on to zaklopí, nabíjí. Když teprv nabije, tak já můžu pokračovat. Vyskakujou ty. Sakra, to je mazec. Co? Nic, ale teďka ale opravdu nic nevidím. To se mi líbí, když nic nevidím. Pořádný mazec aspoň. Bum. Je to auto vzadu nevybouchlo. Na to jsem čekal celou dobu. No, to je něco pro mě, tohleto. Teď ještě trošku pokros. Co tam musím nabít? A kam já jedu? Ty, já už se ze mě kouří černě, to už není dobrý. Ještě tahle motorka, to auto asi bylo civilní, možná ne. Schytalo to taky. A vypadá, že nebylo. 32 nábojů. To takhle vyplejtvám. A mohl jsem zmáčknout trhu, on by asi nabil. Nebudeš mě předjíždět, ty parchanté. Vůbec to na mě neskoušejte. Armagedon tohleto. Takový klid najednou. Ustaňte v... No já nechci vystupovat, ale už by mohl být konec, ne? Už to nějak přestalo. Kudy to jede, pro boha? No jo. Asi jsem... Nejsem v cíli. To bouchne. Můžeme z toho do garáže. Tak celou dobu to jede samo a teď to ještě mám tady odpracovat. Když je to takhle zdemolovaný. Uhněte. Ježišmarja, teď radši breakdancujou. No, skočí mi pod kola, blbec. To je tak, když se člověk snaží jet bezpečně. GPS do falešných nech. Já bych nerad teď někam ťuknul a vybouch. Protože kdo ví, jaký... Třeba takhle. Teď dostanu tempomat. Tak, jak to funguje? Funguje to nějak? Věž. Jo, to jsou asi ty kulomety. Vylepšení rychlosti, jo. Já nechci větší rychlost, tak chci právě jet pomalu. Takže teď asi budu jezdit hodně rychle. A co je to teď? Tangová volná jízda. Ona jízda, to se mi nějak moc nezdá. Ale zkusím to, když už jsem tady.
furt vylepšuju to auto. Teď už je z toho opravdu zabijácká věc. Dostaňte se na místo setkání, já se tam dostanu. Můžu střílet. Můžu, jenže jakmile to vystřílím, tak už nebudu mít náboje, že jo? Já nemůžu brzdit, když zmířím. A můžu přidat. Nemůžu ani přidat. To je zajímavý. Tak já to vystřílím, abych to zjistil, abych viděl, na čem jsem. Něco to dělá, vypadá to, že to nabíjí. Jo, tak je to dobrý, má to nekonečnou náboju. No, to je zajímavý. To asi v té původní hře taky nebylo. Co? Myslím, že to tam motorka. Přitom já mám dojet přece na místo setkání. 400 metrů. To vypadalo, že je to docela blíž. Ale je to docela dál. Ježišmarja. Docela silný auto. Maria, on je v kufru a volá mi. Dožeňte únosce. Eliminujte je. Okay. Teď budu muset celou dobu chránit, ne? To je ale blbý. Se nemůžu věnovat střílení. A navíc, že bych byl teda nějak úplně extra rychlej. Jež. Ono asi jsem, ale to auto se tam nějak reguluje samo, to přede mnou. Podle mě, kdybych jel na fichtlu, tak budu úplně stejně za ním, jako teď. Je malováno. Sice bych tady nestřílel nějakou pistolkou. Já bych mu klidně prostřel kolo. Se mu nic nestane v kufru, ne? Kdyby nejel tak rychle. Cože? Mi to napsalo něco. Mám dělat? Já nevím. Pořád eliminovat stráže. Abych tady nejezdil týden. A týden je tady neeliminoval. Já si určitě myslí, že to neumím eliminovat tak rychle. Jsem ho jen tak trochu poškádlil. No, za mnou jsou, no, tak... Nejsou schopni mě ani předjet. To je potom těžký s takovýma gangstrama tady něco dělat. Použij EMP. Aha, takže to se prostě musí dělat tady tím autem. Ty mysle, že oni s tím počítají. Tak. Tebe zabiju. Teď ho vytáhnu z kufru. Vypadá, že už je tady bezpečno. Takže já budu teďka ještě jet nějaký jezdit závod. Všechny rozkrájím. A teď já už to mám vymakaný, prosím tě. Jasně, auto na tom. A budeme v pořádku. Mohl by si ty řídit, abych střílel jenom. To bylo úplně nejlepší. No, takže pojedu sám, jo. Tak, vylepšený síly na razu. Už zase, jo. To už jsem měl. Dostaňte se na mě. No tak já se k tým si nedostanu. Sakra. Teď jsem pocítil nějakou větší rychlost, teda jako... To se mi asi zdálo. Tak on vidí, že tady blbnu s autem a kouká na mě místo, aby zdrhal. No, jsem se ho snažil obět a odnesli to tři lidi. No proto mám zajíždět hned všechny na poprvý. Obyčejný závod. To nebude obyčejný závod. Já nic. Já poctivě závodím.
nějak mi to nejde teda. Trošku pokropím. Proč vystupuje, když závodíme, když jsi šel netupej. Tak trošku mi to nabilo. Tak, to asi nebyl závodník. Byl. Sakra. Jsem druhej, dobře. Nebudu se tady s nima párat. Jo, ale on se chce párat se mnou, Barchant. Abych mohl udělat... No, zabiju, bude klid. Abych mohl udělat ten náraz do nich. Jsem skoro na konci. Ještě musím vyřešit dva. Náraz mu nic nevěděl. Hele, co když já prostě pojedu? Pane bože. Takhle kravsky před koncem můžu jet jenom já. Opravdu nikdo jiný tohle nedokáže. Ach jo, kdybych se na ně vykašlal úplně a jel úplně normálně, tak by mě zase zabili. To bylo rychlý. Takhle kdyby to šlo furt, tak bych se vůbec nezlobil. Zatím to tak jde. To jsou tady ty zadní, ty mi moc nevadějí. Jeď, prosím tě, jeď. On nabíjí pokaždý, když přestanu střílet, nebo co? No. Já si dám pauzu od střílení. Jsem druhý, stačí jenom tohle vyřešit. Minule jsem ho vyřešil, ale daleko pomalejš. Ať už by to mělo i v klidu, ne? Když neudělám zase nějakou úplnou blbost. Náskok mám jako blázen. Nemůžu zkazit ani já už. Tahle modlírna, ta mě nezajímá. Vůbec nic mě nezajímá. Ano, to sloup, ten mě trošku zajímá. A se s tím nejede úplně nejlíp. Teda s těma normálníma autama se jelo líp. Ty závody. No. Vyhrál jsem závod. Jsem nejlepší, mám nejlepší auto. Nikdo mě nemůže porazit. Stejně už mám všechny závody odjetý. To byl takový bonus navíc. Já nevím, čemu se diví, že jsem to zvládnul. Já doufám, že mi to auto necháš, ty. Ne, že si ho zase vemeš. No, I don't think that's... yes, I guess so. You're an artist, Hank. You know, think of this as your greatest accomplishment. No. This is gonna live in my garage. Sestav si nový. Tak, teď dostanu bonus, který mi bude na nic. Do ZOSu teď je odemčeno. Takže bych ho předtím ještě neměl. No. Jsem teda, hele. Derby. Jo, takže tohle budou asi ty závody. To, co jsem teď jel. I když to neukazuje cestu. Start, cíl. Že by to byly ty závody, ve kterých se střílí. No, nevím, ale zkoušet to teď nebudu. Teď jedu na tu misi. Ať aspoň jednu udělám. Pohřben zaživa, sakra, doufám, že to nebudu já. Nezní úplně nejlíp. Já se s tím nejsem schopný ani dojet do cíle. Ten tempomat mě zajímal a ono to mi to dalo bonus nějakou rychlost. Já jsem myslel, že si nastavím rychlost a udělám rekord v pomalý jízdě. Musím to vzít zkrátkou, než bych se tady vymotával. Tak. Auto mi stejně seberou, to je mi jedno, to je mi jasný. Pohřbou mě zaživa, pohřběj. Pedro doesn't know I'm here, right? I'm completely violating protocol. Look, I never wanted you for this job because of what Dog Eyes did to your sister and how you handle things in San Francisco.
But you've done better than anyone could have expected. I can only imagine the pressure you must have been under. Don't get sappy on me now, Raymond. Wait, you crossed Pendrew. Right? He's cut you off. This is your last chance to come in clean. What? Well, what's he gonna do? Arrest me? Call me a rogue cop? Look, I need you to be straight with me. Is he gonna blow my cover? Look, I don't know what he'll do. Not anymore. Wait, just come back with me now. You're a good man. We can fix this. Smooth it over with Pendrew. Jackie, not now. I'm busy. Mr. Shen, we have your friend, so listen very carefully. You'll receive our instructions. Follow them if you want him to live. Look, it's Jackie. I need to go. Wait. Wait! Zase čapli Jackieho? Přijďte do Suchého roku v Aberdeenu sám a neozbrojen. Někdo mi chce diktovat, abych to nevyřešil po svým. To by se divili, mají štěstí, že to nejde. Říkáš neozbrojen. Mají. Další štěstí. A někdy ze začátku tak vystřelí. A pak asi, když se to rozjede, tak už v tom moc nejde. To já nevím. No, to jede jako bláze. Asi to jede jako bláze. Dobře. Možná proto to tak blbě zatáčí. Že to jede tak rychle, že to nestíhne zatáčet. Ši Kriste. Co je to tady za bordel? A co zase chtějí všichni po mně? Tady to vypadá, že bude přestřelka. Tady ty pytle s cementem jako bloky. Ale já se ještě nejdřív pomodlím asi. No, jsem se to nestih. Že by ho neměli. Ale volali mi z jeho telefonu. Oblíbená kopačka. Zlomíme Haxnu. Ty jsi nějaký tuší? To jsem nechtěl. No jste se tady nějak vyrojili. Jo, tak teď jste mě ale naštvali. Mazej do popelnice, ty parchante. Ty jsi tlustý, k tebe se bojím trošku. Ty půjdeš do pily. Trochu voholím tu hlavu. Tak. Co ty tady čumíš s tou pleškou? Pojď sem. Je, já jsem se netrefil. No tak, tady půjdeš do elektriky. Čert vyletěl z elektriky. Ty už mě taky neštvi s tou pleškou. Trochu ti tady zmasím. Tak, jo. Kam s tebou? Do větráku. Tak. Vy nejste moc chytrý. Měli byste se začít bát? Po té, co jste tady viděli teď. Já bych ho někam narval, ale tady už není kam. Já jsem ho zlikvidoval. Co to na mě asi zkouší? On se mu to povedlo. A tohle už se ti nepovede. A teď jsem tě dostal, hošánku. Teď se ti to teda nepovedlo už vůbec. Tak, to bylo pěkný. Co je tohleto za šmejda? Ale na tebe už tady nevyzbyla žádná pila. Au. Neskoušej to.
Ty asi nepůjdeš chytit, viď? Takhle, že bych tě čapnul. Jo, tak ti zlomím nohu, když jde. Ještě ti to... Už ti to stačilo. Popadněte kůního ksichta. To je on. Ještě žije. K cirkulárce. Tak. Tak, já se vrátím, ale nejdřív se teda pomodlím. Tak, kůního ksichta jsem vyřešil. Sice jsem ho nezabil. Ale doufám, že mu to jako lekce stačilo. Teď se vrátím na ulici. Pravděpodobně zavolám. Zapalte mu auto. Jako mě. Nebo já někomu. Mě zapálili. Boukne. Sakra. Asi jo. Vypadalo to, že to k tomu spěje. Tak. Hej, zlové. Dobře, tak jdu tady k misi. Stiskem zahájíte sledování. Na to bych se asi měl vzít radši auto. Tak, no. Enter. Aha, já jsem tady. Ho skenuju. Musím chytit panáky. Tady to není. No. Horseface said if the job went bad, I should call you. Find out what to do with the boy. Tady ty dva nahoře? Zbývá jenom jeden. Tak ten poslední to byl. To možný. Vůbec nevím, co se tam psalo, protože jsem musel řešit. Nemůžu jet. Musel řešit trekování, protože to bylo na čas. Co se to tady děje? Nenechte ho uniknout. Nemám zbraň. To bude ten zelený. Za ní. Ten červený se tady motá. Ani po mně nestřílí, ten je tam asi jenom tak do počtu. Já ho netrefil. Sakra. To ho trefím teď. To jsem sice trefit nepotřeboval. To je blbec, on celý seká sám od sebe. Tak pojď, ty blbče. Jsem nechtěl. Tenhle nemá šipku nad sebou, ale jezdí taky jako blázen. Radši ho zdemoluju. Byl zlej. Dostal jsem za něj bonus. Strom ne, strom je zlej. To zkratkou, i když mě to stojí XP. Tohle nevím, jestli je dobrý nápad brát zkratkou. Sakra, to není dobrý nápad. A kde je sakra? Ztrácíte svůj cíl, ale já ho tady vůbec nikde nemám. Co to má být? Aha, on zaběh sem. Ty parkante, pojď sem.
zčervenal. Ježíš, já musím tudy. Já to asi nestihnu. Jsem se tam moc zdržel. Já nevím kam. Asi rovně jsem měl jít. Sem, to je blbost. Sem, to je taky blbost. Aha, sem. No tak to už nestíhám. Je, kufr. Kdyby to auto bylo v obráceně, tak bych se ho ukradl, ono by mě to stejně nepovolilo. No, jedna sekunda. Konec. Tam ho vidím, teď ho nestrácím. Já jsem ho nestratil. Není to tak blbý? Asi teda, jestli tady na mě nečeká náhodou. Když utíkáš a pak si to chceš se mnou vyřídit, nejsi tupej trošku. A kudličku máš, jo? Tak trošku parchant, co? Au! Jo, co to mělo být? Zase férovka tohleto za všechny prachy. Ne. Když já je tady nemůžu nikam do ničeho narvat. Ale pojďte někam sem, kam se netrefíte. Tak pojď hezky po jednom. A teď já neodcházím. A tady jenom trošku vyřeším. Ježiši Kriste, vy tupci, nevidíte, že jsem metr vedle. Ach, aspoň, že mě to tady nechalo. Těch tady ale je, no dobře, no, tak já budu muset vyřešit, ale... jsem úplně nechtěl. Já tím asi můžu přepínat. A spust ten nůž, pust ho, ty parchante jeden. Já si ho totiž chci vzít. Hezky jsem je tam promasíroval. Koně, já nemám ani čas si vzít nůž. Je ta dnešní uspěchaná doba. Ale už se mi to povedlo. Já tady trošku naporcuju. Vem si to. Tak, to bylo na poslední chvíli. Šmejde. Tak. Teď jdeš na řadu ty. Akorát mi došel nůž, ale já si vemu další. Jste totiž tak blbí, že jste si to sem přivezli na mě. Já to teď použiju proti vám. Nečumíš, co? Nevíš, co se děje. Ochutnáš svůj vlastní nůž. Tak. Telefon. Zavolám Krabovi. Chci pořádnou zbraň. Přijedu tam pořádným autem. Tak tohle ještě je horší než Fichtl. To je nějaká babeta, tohleto. Tam nedojedu. Tímhletím tam teda asi nedojedu. Ale furt lepší než pěšky. Tak tohle je maximální rychlost. Hele, tady z kopce to pojede rychlejš. Já, tak teď jsem skoro nestihl zatočit, jak je to rychlý. Ale ono se to rozjelo, člověče, po půl hodině. Se nezdá. Ještě 200 metrů, no tak to už tam dosvištím. Mám brzdit. Asi bych měl. A udělal jsem dobře. No i když on sám vystoupil, takže asi by mě to zachránilo. Jinak bych skončil. No tamhle na pláži, tak to by šlo. A vlastně do vody můžu spadnout, takže to je. Klidu. Co je tohleto tady? Jo, ty jsi ty?
Ježíš, Maria mohl jít se mnou, mohl třeba řídit. Všechno odmítnu hned. Stoupit. Čím se střílí? Klasika. Tomuhle říká pořádná zbraň. Pane bože. Kamže mám dojet? Ale to je nějaký ostrov. Tam cesta dát nejde. Takže prostě doleva. Asi mě někdo přepadne, mám takový pocit. Asi nabiju. Nenabiju, ono to nejde. Asi mám nabito. No, unikněte přepadení, už je to tady. Jau do hlavy. Ty hajzle. Já potřebuji nabíjet, co mi to dal za zbraň. Já nevím, jestli je po nich. Ten furt tamhle míří někam. Kůky lítaj úplně mimo. Nečum na mě, úři. Ne. On prostě bude. Ty kůky jsou moc pomalý, oni tam nedolítnou normálně. Tak, jedu dobře. Nevím. Jak mám uniknout, takže jedno kam jedu. Jo, ty jsi chtěl vyskočit. No to máš ale blbý. Jsi neměl nalejzat, když jsi chtěl vyskočit. Já si chcete chcíplej. Oh, to bylo akrobatický číslo. Uniknete, když se tam objevou furt nový. Je nějaký ostrov. Není to ono, ono tam vzadu. Je všude nějaký ostrov. Jdu to tady takhle kolem ostrova. Trošku to pokropím z dálky. Práže chcípnu, ale už to je dobrý. Vozidlo zničeno, sice to je loď, ale dobře, vozí mě to. Tak, tady zaparkuju mým stylem. Jo, oni ho tady pohřbili. Get you. Man, it was Big Smile Lee, man. He fucking grabbed me at the fucking funeral. Tossed me off the ATK, man. Yeah, they used you to get me into an ambush. Big Smile Lee. Fuck is worth the dog eyes, man. Fuck. Tvrdák Smíšek. Já jsem chtěl ještě poslouchat keci. Nestihl jsem zabrzdit. Velká zkušenost u triády. A to jsem dosáhnul jenom na poloviční skóre. Zpět do hry. No,
co tady máme? Běžte se vyspat. Takže já tady mám někde domov, tady, to je daleko. No, takže pokračovat budu příště. Pravděpodobně se mi tam objeví další mise. A když to teďka ukončím a příště budu pokračovat, tak se rovnou objevím v tom baráku a můžu se jít vyspat a nemusím tady složitě zajíždět. Tak zase příště. Tak čau.